Jo. To ten je mokro do pičí. Bem, zateka. Stojí aspoň dole. Počkej, víš jak? Segba, Jeremy Segba. Musíš dál trochu. Dál, vole, jak tam celý skoro. Ono nebude vidět, víš co víš, Ten je mokro. Tady je mokro. Tady je mokro. Jak tu na světlo. Tam? Tady je světlo. Tam není světlo, ty píče. Tady je světlo, ale je to mokro. Proč? Jo, ono sněží. Cože? Cože? Víš jak kuchář, kde ta kuchář? Jo, já se zbá. Sexba, no, má sexba. Znáte to? Neznáte to? Sexba. Sexba, oha, sexba. Ino dana, ino. Anin. Sexba. Oh, sexba. Tady je světlo. Tam je světlo. Tam je světlo. Tady vidím světlo. Já tady vidím světlo. Lukáš, počkej. Kámo, jdeš jí píčo. Dej pod lampu. Jdem tam. Já jdu na světlo. Víš co? To je, jak se jmenuje? Já nesmůru, tam je to. Je to borec, hodě. To je nesmůra. A za tam tu to zaspívá. Ne, víš jak? Jdeš do hrávky. Kolik je? Já ti to řeknu. Že? 21:00 bude. Zatancuj, vole. Ty nehrajou zrovna. A tak tam něco půl. Já tam mám rádio, víš co? Já ti něco pustím. Počasí. Na Twitche, vole. Ne. Já tam mám Moravu. Já tam mám Moravu. A na Moravě bývají Moravu. Já tam mám Moravu. Ale musíš tancovat. Musíš tancovat to. Česká Morava. Já tam mám Moravu, říkám. Já si můžu vzpomenout. Ale já tam mám Moravu. Jaký jsem Moravě? Jižní Moravě. A navíc je 2 a na převízku 8,6 FM. České rádio. Rádio paní! Počkej. Když do života vcházím. Tohle, víš co? Počkej. Hej, ne, tak chytej. Počkej. A dej zpívej a tancuj. Číná, že to hrajou Daddy Bora Randy. Oheň voda. Že ty budáky, co máme v vlasech? Ty co? Budáky, co máme v vlasech. Dívej, vole. Lukáš. Lukáš. Oheň voda, vítr ví. Otevři tu hubu.
Jak to pnavou, uňavou, taky mám rád. Uňavou, já Hej, si to pošli, ale to zase nemá 30 giga, to je hodně, no. Počkej, jdem, počkej.